Vlastně ti kluci můžou spolu hrát opravdu poslepu a každý rok prostě je to stejné. Najednou se přidávají hráči k ním mladí a vlastně to jádro se tluže dlouhé roky spolu. Tak já pořád vnímám to, že, nebo bych byl rád, aby to tak bylo vnímané, že ta Opava je prostě dobrá basketbalová adresa pro další rozvoj hráčů, odsaď se dokážou posouvat a tak bych byl rád, kdyby to tak fungovalo. Dneska je to, jsou samozřejmě různé styly chovu. Jako já si dokážu představit, že buď to budou poštovní holuby nebo výstavní holuby. Tak, přesně to je takové základní rozdělení, víceméně ty poštovní nebo ty okrasní, my chovatele říkáme, ale já se věnuju těm okrasným holubům, měl jsem sice i ty poštovní, ale prostě to je bacil, ale mezi sportovci to není úplně raritou. Chceme prostě se zaměřit na to PR, vlastně, nebo respektive na ten marketing, to, jakoby, to vnímáme jako, že tam nás bota tlačí a tam to chceme především posouvat, takže toto největší ty aktivity budou se pravděpodobně přesouvat i do toho online prostoru díky tomu, že diváci nemůžou za náma, proto my musíme za něma.